Děkuji panu poslanci René Čípovi, slova se ujme pan poslanec Leo Luzar, připraví se paní poslankyně Olga Havlová. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Vážený pane předsedající, vážený pane premiére, pane ministře, dámy a pánové, dovolte mi v řádném přihlášení a rozpravě začít trošku k tomu, co tady zaznělo dneska. My, co jsme se řádně přihlásili a vyčkali tu nelehkou dobu od minulého projednávání materiálu, se teďka cítíme trošku znevýhodněni oproti faktickým připomínkám, které nahrazovaly diskuzi. Proto vyčkal jsem v klidu, ale prosím všechny, kteří najednou po vyčerpání svých vlastních faktických připomínek cítí snahu po urychlení a konečně něco dělat, aby vzali taky v potaz, že nás přihlášených a čekajících je dostatečně dost a také trošku vychladli z toho pohledu časového a dopřáli nám hovořit. Nyní, než začnu hovořit k panu předsedovi vlády, po případě k vládě jako takové, dovolte mi malinký exkurs. Již v roce 2005, čili 10 let před tímto dnem, přijala Evropská komise svou směrnici COM 669, v které se hovoří o nutnosti přílivu legální migrace do Evropy. Tyto čísla hovoří o milionech. V roce 2025 by do Evropské unie měly přicházet ročně miliony migrantů, legálních migrantů, aby se vyrovnal demografický pokles obyvatel Evropy. Tyto čísla zpracovali samozřejmě ekonomové. Řekněme si, že z ekonomického pohledu to asi bude pravda. Nevím, jak dalece ekonomové se ptali obyvatel stávajících zemí Evropské unie, jak tento příliv nových občanů budou vnímat a jaké budou cítit rizika, po případě ohrožení. Tyto záležitosti samozřejmě z toho pohledu dneška jsou minulostí, protože dneska žijeme přílivem ilegálních migrantů. A jak dneska všechny státy Evropské unie hovoří, rozlišit ilegálního a legálního migranta nebo toho požadovaného z ekonomických pohledů Evropy již není možné. A přistupujeme k tomu spíše jako k humanitární pomoci. Tady ale samozřejmě nastává to riziko, jak dalece je to humanitární pomoc a jak dalece je to věc ekonomické záchrany těch lidí, kteří přichází z rozvojových zemí. Po případě zemí samozřejmě postižených nepokojí a válkou. Hodně dnešních diskutujících tady hovořilo o tom, že Evropa má přijmout nějakou zodpovědnost, že vláda má přijmout zodpovědnost, a já se ptám, kde jsme byli, když Evropská unie, potažmo my, Česká republika, v rámci spoluzodpovědnosti, v rámci členství NATO, jsme se podíleli na rozvracení těchto států. Ono to byly státní útvary, které fungovaly. Mohli jsme mít výhrady vůči fungování těchto státních útvarů, mohli jsme mít výhrady vůči demokratickým principům, samozřejmě dle našich měřítek. Ale tyto státy fungovaly a představovaly dost výraznou stabilitu v daných regionech. Musím připomenout Irák. Irák, a pokud si vzpomenete historicky, okupoval Kuvajt. Oni ho považují za svoji provincii, že Kuvajt patří Iráku a že to je prostě osamocená provincie. Dneska bych si použil paralelu Tajvanu a Číny. Samozřejmě tady fungoval mezinárodní právo a OSN zcela oprávněně zasáhlo a osvobodilo Kuvajt od irácké okupace. Otázka ale všem zní, jak dalece bylo oprávněné vtrhnutí na Irák a vlastně dobití Iráku a zlikvidování stávající stabilní vlády. Doposud nikdo o tom nepochyboval a všichni o tom mlčeli. Až nynější prezidentské volby ve Spojených státech otevřely toto téma, protože v tom Iráku zahynulo hodně amerických vojáků a stává se to i předvolebním tématem amerických prezidentských voleb. A dneska všichni kandidáti říkají, že kdyby věděli tehda, tak by do toho Iráku americké vojáky neposlali. Je to zajímavý posun v myšlenkách a logice.
Irák dodnes není bezpečnou zemí, je rozvrácen a všechny okolní státy Iráku přijímaly irácké uprchlíky. Byly tam tábory, budovaly se tam infrastruktury, ty tábory nějak fungovaly a nějak byly schopny pohltit ty statisíce a miliony Iráčanů, kteří opouštěli místa bojů a snažili se hledat v okolních státech pomoc. Tehda Evropa byla chladná, nereagovala. Měla možnost ty tábory posílit, měla možnost podporovat docela výrazně tady tuto uprchlickou krizi. Ale ono se nás to netýkalo, ono to bylo tam. Tehda jsme tady řešili jiné důležitější věci. Samozřejmě, druhý problém je Libye. I v Libyi pod tehdejším vládnutím Muammara Kaddáfího, byl to diktátor, bez diskuze, byla to dědičná diktatura, která tam fungovala, ale fungovaly tam systémy státu. Můžeme mít představy o tom, jak by měly správně fungovat, jak by měly být vyznání, jak by měly být správně řízení, ale fungovaly tam systémy státu. Evropa a NATO zneužila rezoluce OSN o bezletové zóně, kterou jsme dodržovali, a začala bombardováním těch, kteří se nám nelíbili. Selektivně jsme se rozhodli, že v Libyi má zvítězit někdo, kdo porází Kaddáfího. Ten padl, bohužel, dosti surovým způsobem. Přesto se za ty roky nepodařilo v Libyi vybudovat stabilní zemi. Nemluvím o demokracii, už vůbec ne. Hovořím pouze o nějaké stabilitě nebo zdání stability, která by mohla umožnit lidem se vrátit do Libye. Protože Libye byla jeden ze států, který přijímal uprchlíky a byly tam velké utečenecké tábory. Na to by mohli Italové vzpomínat, kolik uprchlíků z Itálie bylo exportováno zpátky do Libye do utečeneckých táborů. Přesto ta sama Itálie byla ta, která začala snad jako první bombardovat v Libyi. Někdo říká, že Berlusconi si řešil nějaké vlastní spory, že se snažil nějaké předvolební machinace finanční v rámci podpory zakryt tady tímto jasným útokem. Nevím, nemám k tomu důkazy, média italské jsou toho plná. Ale vznikl precedent porušení mezinárodního práva v Libyi, kteří jsme my jako členové NATO měli okamžitě napadnout, upozornit a ne němně přihlížet tomu, že se likviduje nějaký státní útvar, který se nám sice nelíbí, ale je vlastně daleko. A tehdy se dali do pohybu ty miliony lidí a hledají, dodnes hledají místo, kde by mohli zakotvit. Nemluvím o Sýrii, samozřejmě. Když se ptá, tady se jeden předřečník ptal, kde lze spatřovat ten moment, ten okamžik toho pohybu. Tak já vám řeknu, kde je to dle mého názoru možné spatřovat. Když se zmenšilo území ovládané syrskou vládou, kdy Asad začal prohrávat na frontě, samozřejmě prohrával pod tlakem rebelů, kteří byli hojně dotováni, a teďka si můžeme říct kým, Spojenými státy, NATO, byli v tom samozřejmě ale i Turci, kteří hledí své vlastní zájmy a snaží se tam uplatnit svoji hegemonii na arabském poloostrově. Začal Asad prohrávat, začalo se zmenšovat území, které byl relativní klid, na kterém byly utečenecké tábory. A tito lidé neměli kde jít. To byl ten moment. Nemyslete si, že všichni tam sledují internet a dívají se na inzeráty, pojďte do Evropy, je tady nejlíp. Ale to byl ten moment, kdy ty tisíce, desetitisíce, miliony lidí se dali do pohybu a hledali místo, kde by mohli zakotvit. Saúdská Arábie staví zeď, ta tam nikoho nechce. Ostatní státy se k tomu tváří, jakože my nic, my muzikanti. A samozřejmě je zcela logické, když už za 10 let bojů cestujete po jednotlivých zemích, od těch nejbližších, kde hledáte cestu, až k těm vzdálenějším, vám už je potom jedno, jestli jdete 100 kilometrů, nebo 150 kilometrů, nebo 1000 kilometrů, když víte, že tam konečně snad se dočkáte klidu a hlavně určitého majetku, který bude moci vám pomoci přežít. To je ten moment, kdy se tyto masy dali do pohybu. Co ale mě v této věci zajímá, a nyní mířím k otázkám na vládu, jak je instruovaná česká zahraniční politika v rámci NATO? Kdo schvaloval a přitákával, popřípadě hlasoval k tomu, aby se NATO nebo státy NATO zúčastňovali těchto flagrantních porušení mezinárodního práva nad rámec mandátu OSN? Jak naši členové v NATO v Bruselu hlasovali, když se toto projednávalo? Kdo vlastně úkoluje naše představiteli v NATO, jak mají jednat a jak mají hlasovat? Já vím, jak má jednat vláda v rámci Bruselu. Já vím, jak má úkoly ministerstvo zahraničních věcí. Ale nevím, kdo úkoluje a konkrétně řídí naše představitele v rámci NATO.
jestli to dělá Ministerstvo obrany, protože je tam voják, jestli to dělá Ministerstvo zahraničních věcí, popřípadě celá vláda. Přiznám se, toto by mě zajímalo, jak v těchto základních krocích, které byly na začátku tady této migrace, rozhodovala česká vláda. A tady by mě zajímalo, jakým mandátem jsme k tomu přistoupili, protože o tom bychom se měli bavit. Kdo dal mandát takhle rozhodnout a připojit se tady k těmto krokům? Protože samozřejmě potom, pokud jsme mlčeli, a mlčení znamená souhlas, jsme také spoluvinni. A potom je opravdu trošku pokrytecké, a tady to také zaznělo, že pokrytecky odmítáme. Ano, odmítáme, ale pokud jsme to zavinili, tak si musíme také říct, že ti, co mlčí a neprotestují, taky nesou tu smetanu tady z tohoto problému a budou muset se na to zapojit. A to řešení nebude jednoduché. Hovořilo se hodně o posledních jednáních našich představitelů v rámci Evropské unie. Přiznám se, tady nezávidím panu ministru vnitra jeho pozici. Hájí dlouhodobě, je konzistentní a jeho názory jsou zcela zřejmé a jasné. Čili zvát ho již do Bruselu na nějaké jednání už předem ví, jak asi bude reagovat a jaké budou jeho odpovědi na to, co Brusel projednává. Zvlášť, když Německo jako jedna z nejsilnějších ekonomik a nejvíc postižená ekonomika dopadem migrace mění snad týden od týdne své názory, jak postupovat, co dělat a jak reagovat. Toto není jednoduché postavení. Ale z druhé strany je také třeba říci, že my se soustředujeme pouze na to, co teď. Ale neptáme se, co bude. Německo říká, musíme být solidární. Tady už zdůrazňuje, že nejenom Německo, ale celá Evropa musí být solidární a připravuje model redistribuce těchto uprchlíků. Odpoví si samozřejmě, a tady to také zaznělo, co táhne ty uprchlíky směrem k Německu. A to je opravdu ten systém sociální, to bohatství, které v Německu je. Zaznělo tady, že Německo hledá cesty, popřípadě volá po nějakém plošném sjednocení systému vyplácení podpor a dávek tady těmto migrantům. Já si ale myslím, že Německo to vyřeší tak, jako již v minulosti mnohokrát. To znamená, že s exportujícími migranty přidá prostředky a ty pošle do těch zemí, které podlehnou. Já si myslím, že nepodlehnou. Oni prostě budou postaveni před tuto věc, stejně jako historicky my, když jsme přivzali plnou první vlnu porevoluční migrace z Vietnamu, z Německa, když šli spolu s docela tučným odstupným. Já se bojím, že to Němci opět vyřeší stejným stylem. To znamená, k těm uprchlíkům přidají prostředky, aby jim dorovnali ten finanční rozdíl mezi Německem a námi a pošlou je sem. A Česká republiko, starej se, dokud tyto prostředky nedojdou. Pevně věřím, že to teda nebudou prostředky Německa, ale budou to prostředky Evropské unie v rámci nějakého přerozdělování financí, kdy ke každému uprchlíkovi přijdou prostředky a bude takhle redistribuován po Evropské unii. Tím se vlastně vyřeší i problém určité rovnosti přístupu k uprchlíkům. Ale to už Němcům nebude vadit, že se zavede nerovnost mezi ekonomickým zajištěním uprchlíků a obyvateli jednotlivých zemí takhle postižených. Sám jsem zvědav, jaké nakonec Německo zvolí řešení, ale bojím se, že bude to přesně to, protože je vcelku jednoduché, jedná se pouze o finanční operace v rámci rozpočtu Evropské unie. Nyní ty otázky k vládě jako takové. Již všichni bereme fakt, že uprchlíci tady asi zůstanou a nebude to otázka nějakých 180, 120 dnů v nějakých záchytných táborech, ale po této době je budeme muset, jak se říká, uvolnit a pustit do běžného režimu fungování České republiky. Zatím se bavíme o nějakých stovkách, maximálně tisících lidí, kteří zde přijdou. Nehovořím už vůbec o tom, jestli tady budeme držet násilím, nebo je tady budeme přesvědčovat ekonomicky, jak si myslím já, že to tak dopadne. Ale hovořím o tom, že bychom měli připravit podmínky pro jejich začlenění do České republiky. A tady vyvstávají podstatně důležitější otázky pro celou vládu, jak je připravena na tento krok. Protože berme, že základní tlak nastane na sociální, zdravotní a školské systémy České republiky. Jak zabezpečíme povinnou školní docházku dětí, které tady přijdou? Máme tolik překladatelů z arabštiny? Tyto děti obvykle jiné jazyky než arabštinu neumí. Jak budeme zabezpečovat? Když je budeme chtít redistribuovat po celé republice,
budeme mít tolik překladatelů, nebo je budeme stahovat do jednoho místa, kde zabezpečíme tu povinnou školní docházku? Určíme nějaké konkrétní město, které bude toto dělat, nebo to bude přímo Praha? Kde budou tito lidé bydlet? Jednal někdo s obcemi, jak jsou schopny absorbovat tyto lidi právě s ohledem na to, že je pro ně nutno zabezpečit nějaké základní adaptační podmínky pro Českou republiku, zvláště jazykové? Jak bude uvolněn český trh práce pro tyto lidi? Protože samozřejmě, a pevně tomu věřím, že nechceme, aby žili na dávkách z Evropské unie, ale že chceme, aby tady mohli pracovat. Jak přizpůsobíme pracovní právo k tomu, že je postaveno na to, že pracovník zná češtinu, zná český jazyk, aby umí podepsat bezpečnost práce a nevím, co všechno zaměstnanec musí podepisovat, než nastoupí do práce. Jak toto všechno zabezpečíme pro tyto lidi, kteří přichází na náš trh práce, aby mohli opravdu se začlenit a fungovat? Sociální a zdravotní systém. Jak zdravotní pojišťovna má připravené zdravotní plány na příliv uprchlíků, kteří tady přijdou, nebyli plátci zdravotního pojištění, přesto teďka by měli být zapojeni do systému zdravotní péče a měli by dostávat stejnou podporu, jako dostávají čeští občané. Toto jsou všechno otázky, které samozřejmě skončí u toho, kde na to Česká republika vezme. Jaký bude posílený rozpočet České republiky v těchto oblastech, aby zvládla tady příliv těchto lidí. Vůbec nebudu hovořit o systému práva. Tito lidé přichází ze zemí, kde vládne jiný systém práva, hodně náboženského práva. Ono oddělit islám od šarie jako jeho projevu práva vůči vyznání je trošku problém. Proto se taky v současných arabských zemích hodně prosazuje a funguje, protože to asi oddělit přímo nelze. Ten výklad islámu je prostě takový, že víru zabírá do práva a povinností, které z toho vyplývají. Máme tady kanonické právo, samozřejmě existuje i v České republice, ale docela za ty roky odděleno od vnímání náboženství. Přesto jsou skupiny, kde se toto právo uplatňuje, anebo se občas zdůrazňuje, že dle kanonického práva by ale tak. Já si myslím, že budeme stát před tentýž problémem a budeme před ním zavírat oči, jak budeme postupovat v rámci právního systému České republiky s těmito záležitostmi, které tady 100% přijdou. Přednedávnem se tady řešili rituální obětování zvířat. Jestli si dobře pamatuju, ministr zemědělství zde není, ten mi pověděl v židovské komunitě, kdy tady proběhla taková debata usmrcování zvířat z rituálních důvodů, jestli je humánní, nehumánní a podobně. Ale to jsou ojedinělé případy, čili nemají dost výrazný vliv na společnost a ono to je pár kousků, nazvuli to opravdu vulgárně. S touto komunitou tady přichází docela masivní zvyk, náboženský zvyk, tady toto uplatňovat. Jak budeme reagovat, jak bude české právo reagovat na tyto zvyky? Budeme je zakazovat? Já věřím, že pan ministr vnitra tady jasně řekne, že budou povinni dodržovat práva České republiky. S tím plně souhlasím. Ale jak to budeme vymáhat v těch komunitách? Protože samozřejmě je něco zakázáno oficiálně, ono to neoficiálně někde v tom podhoubí žije. Čili začneme je stlačovat do náboženských gét. Zcela určitě, protože oni budou chtít žít ve svém náboženství, oni se ho nezřeknou. Tak hloupí určitě nejsme, aby jsme tomu věřili. To znamená, tady začnou vznikat osamocené skupiny, a teďka je otázka, jestli budou osamocené nebo centralizované, to podle toho vlivu státu, jaký uplatní, a ministerstvo dle mého názoru tady tyto krizové plány ještě zpracované nemá, kde budou usídlování a jak budou fungovat. Jsou to všechno otázky, které jsou měřené do budoucna. Jak se s tím Česká republika vyrovná, nemám představu. Nemám ani představu, jak se s tím vyrovná Evropská unie. Byť mnohé státy tuto zkušenost mají. Taková Francie, po případě i Anglie, by mohly vykládat o přistěhovaleckých vlnách a o tom, co to způsobuje, jak fungují tady tyto přistěhovalecké vlny v getech, které zcela logicky vznikly a bohužel vzniknou asi u nás. Přeji si, aby jsme mohli do budoucna říci, že jsem se mýlil. Opravdu si myslím, že kdyby mi dneska někdo řekl, pan Luzar, nemáte pravdu, vy se mýlíte, a já za 10 let možná, ale bojím se, že to bude za rok, za 2, budu moci říct, ano, opravdu jsem se mýlil, budu šťastný. Ale bojím se, že Evropa už nikdy nebude taková, jaká byla, a pokud nevyřešíme to určité naše pokrytectví, s kterým jsme, a nebojím se toho slova, způsobili to, co se ve světě momentálně děje, tak nejsme schopni ani vyřešit ten problém, který před sebou máme. A pouze zavírat před ním oči a říkat vlastně, ono to ani tak problém není,
tak to je možná to největší, čeho bychom se mohli dopustit. Proto já pevně věřím, že na Ministerstvu vnitra již pracuje nějaký štáb hledající krizová řešení těch praktických konkrétních otázek, které nastanou potom, co ti lidi opustí zákonnou lhůtu zadržování a budou na volném trhu neomezování v České republice se pohybovat. Pevně věřím, že na Ministerstvu zdravotnictví pracují štáby, které hledají, jak pomůžou zdravotním pojišťovnám a jak budou integrovat tyto skupiny doposud nepojištěných lidí v rámci České republiky, a může to být, hovoří se o 2000, ale berme, že to může být až 20 000, podle některých čísel možná ještě více lidí. Jak budou fungovat sociální a důchodové systémy, proč tito lidé nedostávají důchod ze zahraničí, protože tam logicky důchodové pojištění nebylo. A oni už jsou v důchodovém věku mnozí, když přijdou, budou slučovány rodiny, hovoří se o mladých, ale berme, že tady přijdou i starší generace. Jak budou žít, jak budou fungovat důchodový systém? Čili toto jsou otázky, které věřím, že na ministerstvech zaznívají. Pevně tomu věřím a budu velice rád, když mě pan premiér ubezpečí o tom, že tyto skupiny již existují a že tyto skupiny tyto otázky do budoucna již řeší. A pokud to je opravdu tak, že existují a řeší, budu velice rád, když nás pan premiér bude informovat, jak postupují, případně v jakém složení a kde fungují, aby se třeba i lidé z tohoto ctihodného parlamentu, kteří mají zájem o tuto problematiku, mohli na tyto věci podílet, aby se mohli na nich zúčastnit, popřípadě mohli pomoci v řešení tady těchto problémů. Ve svém dlouhém projevu jsem nastínil některé otázky do budoucna, které tuto republiku čekají, a nevím, jak dalece budeme schopni se s ní vyrovnat. Co ale dle mého názoru mohu říci je, že pokud doufáme, že zavřeme oči, zavřeme hranice a budeme se tvářit, že to jde kolem nás, tak se hluboce mýlíme a tato situace nás velice rychle dostihne. Děkuji vám za pozornost. Děkuji, to byl pan poslanec Leo Luzar.